kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. První sloupeček, jednoduché příklady, to vypočítáte sami. Druhý sloupeček, tak tady si trochu pomůžeme. Od kterého čísla odečteme osmičku, aby výsledek byl roven pěti? Zkusíme to z druhé strany opačně, když k pěti tu osmičku přidám, tak by mě mělo být to číslo 5 plus 8 rovná se 13. Je to tak? Ano, když od 13 odečtu 8, dostávám 5. Zkusím ještě tady. Ke kterému číslu mám přidat trojku, aby výsledek byl roven 16? Zase to vememe obráceně. Od 16 tu trojku odečtu. A dostanu to číslo 16 minus 3, rovná se 13. Ano, 13 plus 3, rovná se 16. Podobným způsobem si můžete pomoci i tady. Třetí sloupeček tady, to zkusím si pomoci e, počítáním přes desítku. Ze sedmičky se mám dostat na šestnáctku, takže přes tu desítku. Do desítky 3, přes desítku do šestnáctky. 6, když to sečtu na jednou, 9. 7 plus 9 rovná se 16. 13, bez kterého čísla rovná se 6? Tak zase zkusíme. 13, bez 3 jsem na 10, bez 4 jsem na 6, najednou to odečtu, 13 minus 7 rovná se 6. Dokážete si pomoci i tady? A nebo to víte, 7 a kolik chybí do 9? No to byste měli vědět, to je z první třídy. Nevadí, čtvrtý sloupeček. No, tak, první příklad. 13 minus 4 rovná se 9. A ještě bez kterého čísla se dostanu na pětku? Bez 4. 7 plus 2 rovná se také 9. A které číslo musím přičíst, abych se dostal na třináctku? Čtyřku. Tak, dneska jsme si toho tady pomohli hodně, tak si myslím, že ten zbytek zvládnete sami.